Vážení a milí fanoušci BART Racing týmu, že jste tu vy, tak jsme si pro vás speciální 360-kovou kamerou připravili prohlídku bivaku tady v San Juanu. Když se podíváte tam tím směrem, tak tamhle je uzavřená zóna, kam se s autem, s naším Alanem Tiguanem nedostaneme. Tam je zázemí, tam je večeře, tam se koná briefing, tam se pouze chodí, to je takzvaná pěší zóna. Ale my se teď společně projedeme a ukážeme vám, jak to v opravdickém nejdelším bivaku vypadá a kdo kde sídlí. Takže jedeme. Po mé levici krásná děvčata. Čau, el presidente! Sami vidíte, že náš bivak je na dráze, závodní dráze, jsou zde vidět startovní koje, no a tady už jsou první místa, kde se všichni jezdci dávají dohromady. Tady vidíme kategorii malé moto, to znamená, to jsou motorkářští pankáči, kteří se pouští na Dakar pouze s jednou bednou náhradních dílů, s jednou bednou osobních věcí se svou motorkou. On sám řidič závodního stroje řídí a zároveň také si svůj stroj opravuje. Vidíte návěs, který převáží jejich všechny potřebné věci k tomu závodění a k tomu Dakaru. Po mé pravici Honza Říha, zpravodaj Českého rozhlasu. Ahoj Honzo! Zde vidíte televizní stánek, od kterého se vysílá, a teď se pojďte podívat. Po mé levici teď vidíte propagační stan Argentíny. V každém bivaku se propaguje daná země, daný region. Vystupují zde krojovaní muzikanti, zkrátka a dobře, vždycky něco o regionu. Další stánky nemusím v žádném případě představovat. Tady je Renault, po mé pravici Peugeot. Čau, el presidente! Tento autodrom tady v San Juanu nabízí speciální místo, speciální pozici. A zdravím kluky z KM Racingu. El President! Po mé pravici tým Mini, kde se opravuje velká vozová hradba, která dokonale spravuje svůj tým. Po mé levici tým Kamazu. Zatím pouze jeden bivaku, na další tři vozy se čeká. A to sami vidíte. A tady už vidíte BART Racing tým! Dostáváme se dál k dalším týmům, do další části našeho bivaku, kde jsou obytné vozy týmu KTM. Tyto obytné vozy jsou tím nejlepším místem pro přespání pro všechny motorkáře, pro všechny závodníky. Za těmi obytnými vozy vidíme tovární tým KTM, kde se připravují všechny stroje a kdy také my servisujeme. Tady tým Husqvarny. A po mé levici Toyota. Ostatně panoramata kolem, ty nádherné horské masívy, tvoří dokonalou kulisu právě k tomuto argentinskému bivaku v San Juanu. A tady další česká parta, Martin Prokop a jeho zázemí. Opět po mé levici. Tady je velká česká parta, tým Bagíry. Ahoj Aleši! Sami jste viděli, že Aleš Lopraj se právě nechá masírovat, protože je z etapy doma. Ta dnešní etapa mu dopadla velice dobře. Pochopitelně tady je tým Renaultu. Polský tým Rafaela Sonika. Právě teď tady po mé levici. Zde je tovární tým Hondy, sami můžete vidět to naprosto dokonalé zázemí. Perfektně vystavěný bivak. Maséři, kteří právě teď pracují na tělech unavených motorkářů. Moc vám děkuju za pozornost, že jste se dívali, a pamatujte, tuhle akci, tohle video pro vás připravil BART Racing Team. Zdar!